proč bych já mal sdělovat všechny moje příjmy? Sorry, jako. Vy sdělujete někomu příjmy? Nebo kdo tady sděluje příjmy za posledních 22 let? Co vám je vůbec do toho, jako? Ať vaše příjmy prověří finanční správa, že se nějaký novináři nemohli dopočítat vašich příjmů. Jsem nakoupil dluhopisy mojí firmy Agrofertu za 1 482 269 996 korun a se mě ptali, že odkud jsem měl peníze. No tak já jsem zavolal účetní, protože finanční ředitelky, protože já skutečně peníze nepočítám, jako, a teďka jsem zjistil, jaké jsem měl příjmy. A čistě mi zůstalo 1 526 297 560. A vypočítala, že mi zůstalo na živobytí 44 milionů. A udělala z toho aféru, že jsem nemohl z toho žít. Takže porad reportéři točí pořady na objednávku. Vy jste jedna skorumpovaná pakáž, která natočila o mě 16 pořadů. Jo, a teďka dotočíte zase něco o mě.